Tak já děkuju za slovo. Já jsem dostala za úkol tady přednést takový teoretický úvod tady k této debatě. Já se pokusím být stručná a potom dát spíš prostor té praxi. Tak na úvod bych asi ráda řekla, že co se týče feminismu, tak žádný jeden jediný feminismus neexistuje, ani nikdy v historii neexistoval. Už od počátku hnutí, jak se vyvíjelo, tak existovaly různé feministické směry, které stály na rozdílných teoretických základech, ale to neznamená, že by neměly vůbec nic společného. Všechny feministické proudy se shodly na tom, že postavení žen ve společnosti není rovné a že to není v pořádku a že je to potřeba nějakým způsobem změnit. To znamená, že vlastně ty teorie už z principu byly angažované a byly emancipační a dodnes jsou. Bych se tady teda udělala ráda takovou trošku odbočku k tomu, že vlastně i v dnešní době ta rovnost žen rozhodně v naší společnosti není, i když se to může zdát, že tady máme rovnost před zákonem a že jako spousta lidí říká, že vlastně žádné feministické hnutí už není potřeba, že feministky řeší pseudoproblémy a že každý si vlastně může rozhodnout a svůj život uspořádat tak, jak uzná za vhodné, ale tak tomu rozhodně není. Těch problémů, kterých tady je spousta, mohla bych je tady vyjmenovávat asi tak 3 hodiny, což tolik času nemáme, tak zmíním takové ty nejznámější. Například rozdíl v platech žen a mužů v České republice se v průměru drží stále na 22%, což je dáno různými faktory. Jinak se jedná vyloženě o diskriminaci, kdy 2 lidé, kteří dělají stejnou práci na stejné pozici, berou rozdílné platy, protože jeden z nich je muž a druhý je žena. Ale další část toho rozdílu je daná segregací na trhu práce, jednak vertikální, kdy muži obsazují ty vyšší pozice, zatímco ženy v tom žebříčku nepostupují, ale také samozřejmě segregace horizontální, kdy ty profese, které jsou brány jako ženské, jsou hodnocené hůře. Typicky jsou to profese spjaté s péčí, například různé sociální práce a tak podobně. Jsou ty práce jako mnohem hůře ohodnocené. Potom samozřejmě z toho vyplývá, že ženy mají také nižší důchody než muži. Vlastně poslední čísla, která jsem našla, tak důchody jsou nízké už sami o sobě, i důchody mužů. Průměrný důchod muže je zhruba 12 000 korun. A průměrný důchod ženy je necelých 10 000, což jsou teda údaje za rok 2015. Tam je ten rozdíl 18% a když si ještě vezmeme to, že vlastně ženy se dožívají jednak vyššího věku, potom když žijí v partnerském vztahu, tak ty muži jsou většinou starší, ty jejich partneři, takže potom tady máme velké množství osamělých důchodkyň, ovdovělých, které musí vyžít z těch necelých 10 000, což vlastně jim způsobuje vlastně obrovské problémy a ty dochází tady k feminizaci chudoby. Asi tady netýká jenom důchodkyň, ale například matek samoživitelek a tak podobně. Potom ta dělba práce mezi muži a ženami, tak to je taky tristní. Na to, že žijeme v 21. století, tak na rodičovskou dovolenou odchází v průměru 2% mužů, což je teda dáno jednak těmi utkvělými představami o té dělbě těch rolí, že lidi považují pořád za to, že ženy jsou jako lepší pečovatelky a že matka patří dítěti a tak podobně, ale potom to je taková ta racionální úvaha, když vlastně ten muž má ten vyšší plat, tak není rozumné, aby tu rodinu potom živila žena z toho svého nižšího platu.
Co se týče politiky, tak například v poslanecké sněmovně je žen zhruba 20% tak nějak v průměru v těch posledních letech a na ostatních úrovních politiky to není o moc lepší. O něco lepší je to teda v té komunální politice, ale ani tam to tedy nedosahuje těch 50%. Pak jsou samozřejmě další problémy, jako násilí na ženách. Tady je docela zajímavé, že zkušenost s násilím, ať fyzickým nebo sexuálním, má zhruba třetina žen v naší republice, tak se Česká republika dost dlouho zdráhala podepsat takzvanou Istanbulskou úmluvu, což je dokument Rady Evropy, který má ten problém řešit na nějaký komplexní úrovni. Tu dohodu nakonec podepsala teďka v květnu a podepsala ji vlastně poslední zemí, která ještě nepodepsala z Evropské unie, Lotyšsko. Pak je tady spousta dalších problémů, jako média, sexismus v reklamě, tlak na vzhled a tak podobně. Prostě to, je tady toho stále ještě velká spousta. Například teďka i Světové ekonomické fórum, které vlastně udělalo určitý takový žebříček, jak si státy stojí tady v této oblasti. Tak například Česká republika je na 81. místě ze 145 států, které byly hodnoceny, což teda rozhodně není nějaký prostě skvělý výsledek. Pokud jako se někdo zajímá o to, jak to tady aktuálně teďka vypadá, tak možná nejlepší je podívat se do stínové zprávy o stavu genderové rovnosti v České republice za rok 2015, která je dostupná ke stažení na stránkách České ženské lobby. Takže tady vidíme, že jako ta situace tady opravdu není jako nějakým způsobem růžová, nejde říct, jako že feministky tady dneska akorát vlastně prudí a už dávno nemají nikomu co říct a řeší prostě samé naprosté nesmysly. Tak teďka bych se teda vrátila trošku k té teorii, tak historicky vzato se obvykle periodizuje feministické hnutí do tří vln, kdy ta první vlna se datuje od konce 18. století do zhruba roku 1930. Už tehdy to hnutí nebylo jednotné, vlastně ta genderová rovnost se pojímala vlastně z různých východisek, podle toho, kdy vlastně ty autoři a autorky, jako z jaké tradice vycházely, už tehdy byly liberální a i třeba například marxistické proudy toho feministického myšlení. Ty témata, na které se tenkrát zaměřovaly feministky, ale i teda někteří feministé byli mezi nimi, tak to byly především taková ta základní práva, která teda dneska použijeme za samozřejmost, bylo volební právo, právo na vzdělání, právo disponovat svým vlastním majetkem. Často se teda mluví o tom, že jakoby to volební právo bylo úplně to primární, ale jako pravdou je, že za jakoby významnější se považovalo právě to právo na vzdělání a to disponování majetkem, protože to bylo vlastně to, co ty ženy potřebovaly, aby mohly jako na nějaký vůbec jakoby základní úrovni ovlivňovat ten svůj vlastní život. Potom vlastně ta druhá vlna feminismu, ta se datuje zhruba do těch 60. a 70. let 20. století. Vlastně vznikla v souvislosti s vlnou nových sociálních hnutí, například hnutí nové levice, ekologického hnutí, prostě všech těch hnutí těch 60. let a tehdy také vlastně těch proudů feminismu byla celá řada. Jinak samozřejmě ten liberální feminismus, který akcentoval tu osobní svobodu a rovnost příležitostí v rámci vlastně toho systému, který byl, ten vlastně nějakým způsobem nespochybňoval, ale to neznamená, že ten proud neměl co říct. Protože ta situace na západě, například v USA nebo západní Evropě, jako přesto, že tenkrát se už jako dosáhlo nějakých těch formálních práv, tak byla z hlediska té reálné rovnosti dosti špatná, kdy vlastně fungoval model hlavně v té měšťanské společnosti,
kdy vlastně ty ženy skutečně jako byly v domácnosti a byly pod velkým tlakem na to, aby byly dokonalé manželky a matky. Takže když například Betty Friedan napsala knihu Ženská mystika, kde popsala takzvaný problém bezejména, kterým vlastně trpí ty ženy, ty dokonalé manželky, partnerky, známe například vlastně z knihy filmu Stepfordské paničky, vlastně, které zažívají, tak to byl vlastně úžasný jako průlom a námět k diskuzi. Ale samozřejmě ten proud feminismu v žádném případě nespochybňoval vlastně celé vlastně to uspořádání společnosti. Chtěl v podstatě to, aby se narovnaly pouze ty vztahy mezi muži a ženami. A potom ten takzvaný radikální feminismus, ten byl v těch svých východiscích určitým způsobem militantnější. Ten pojmenoval vlastně patriarchát jako zdroj útlaku, který je vlastně jakoby primární a nejstarší, a vlastně podle radikálního feminismu ten útlak žen je vlastně prvotní útlak, z kterého se potom odvozují všechny další formy útlaku. Vlastně útlaku prostě třídního útlaku nebo formy rasismu a tak podobně. A vlastně oproti tomu naopak potom ten marxistický feminismus, který vlastně také vlastně v rámci té druhé vlny se účastnil, tak ten vlastně rozpracovával tu feministickou linii marxistické teorie s tím, že vlastně kritizoval ten tradiční marxismus za to, že tu problematiku nerozpracovává dostatečně, že jakoby neznamená, že by jako marxismus nereflektoval tady tu tématiku, samozřejmě ano, ale jako, že se na to nezaměřuje tak důkladně, jak by bylo potřeba. Tenkrát se rozvíjely různé debaty, například o tom, jestli by nebylo vhodné zavést plat za práci v domácnosti. Ani ne tak proto, že ty ženy by chtěly teda zůstat v té domácnosti a akorát za to dostat zaplaceno, ale proto, aby se upozornilo na to, že v podstatě odvádějí strašné množství té neplacené a neohodnocené práce a v podstatě tím způsobem by se nakonec vlastně ukázalo, jak absurdní to je a vlastně ten koncept té práce v domácnosti by se úplně rozpadl. To byl tedy aspoň jakoby ta idea těch feministek, které prosazovaly ten koncept. Potom tedy nastoupila třetí vlna feminismu, která tedy zejména od 90. let se uplatňovala a to už je vlastně tady ta vlna byla ovlivněná už poststrukturalismem a různými postmodernistickými teoriemi, které se snažily ty starší přístupy přehodnocovat, především protože je považovali za vlastně ahistorické, esencialistické, že nezohledňovali to, že se ty genderové vztahy vlastně neustále jako proměňují, rozvíjí, potom nezohledňovali právě ty další zdroje útlaku, že tady nemáme jenom nerovnost mezi muži a ženami, ale že tady máme jako spoustu dalších nerovností, která vlastně to feministické hnutí předtím jako nějakým výraznějším způsobem nezohledňovalo, zvláště tady to liberální. Vlastně už tenkrát se v podstatě začal jako rýsovat ten koncept intersekcionality, což je prolínání různých typů nerovností, například na základě rasy, třídy, sexuální orientace, věku a prostě čehokoliv dalšího. Ale zároveň už se potom začaly objevovat i kritiky vlastně této vlny. Byla to vnitřní kritika zevnitř samotného feministického hnutí, které se začalo upozorňovat na to, že vlastně to je ta třetí vlna, která se snažila všechno dekonstruovat, všechno vlastně spochybňovat, všechno relativizovat, tak nějakým způsobem zapomněla
na určité materiální kořeny toho útlaku, že se začala řešit především otázky vlastně kultury, sexuality, které byly předtím opomíjené, ale už se úplně zapomnělo na to, třeba na to, kdo vlastní ty zdroje, na to přerozdělování bohatství a tak podobně. Ta debata je vlastně byla živá a je živá dodnes. Dodnes jsou to vlastně bouřlivé debaty vlastně v rámci toho hnutí a v rámci těch různých teoretických přístupů. V podstatě, jak tady k tomu došlo, vlastně vyšel takový zajímavý článek, který napsala Nancy Fraser, který se jmenuje Feminismus, kapitalismus a lest dějin, kde autorka vysvětluje, že vlastně k určitému problému došlo už vlastně v průběhu té druhé feministické vlny, kdy feministky kritizovaly poválečný sociální stát, tedy na západě, v západní Evropě a v USA, a kritizovaly ho proto, že vlastně ten byl velice ekonomistický, že kladl důraz jenom na distribuci zdrojů, že byl androcentrický, že typický občan, jakoby základ toho státu byl muž, který byl živitel rodiny a ten byl adresátem všech těch veřejných politik a že vlastně v tom státě byl občan jenom ten pasivní klient, že vlastně, a oni to kritizovali s tím, že vlastně to není veškerá nespravedlnost, že existuje spousta nespravedlnosti v soukromém životě, například v oblasti sexuality, v oblasti vlastně soukromého života a tak podobně, že tady je spousta prostě opomíjených témat a že je třeba právě se na to zaměřit. Ale bohužel to k tomu došlo v době vlastně těch 70. let, kdy se dostával ke slovu neoliberalismus, který vlastně měl s tím feministickým přístupem některé společné body. Vlastně kritizoval stejné věci, ale kritizoval je samozřejmě z úplně odlišných důvodů, protože cílem vlastně jako toho vzestupujícího neoliberalismu bylo odbourat vlastně ty výdobytky toho sociálního státu a nastolit ten v uvozovkách ideální volný trh. Bohužel se vlastně jako tomu neoliberalismu podařilo jakoby přeznačkovat určité tady feministické jako požadavky tak aby vlastně hrály do jeho karet a aby odpovídali těm jeho cílům. Například, když uvedu jeden konkrétní příklad, tak vlastně v tom poválečném sociálním státě vlastně existoval koncept takzvané rodinné mzdy, což vlastně znamenalo, že v podstatě ta mzda toho muže, který byl tím živitelem rodiny, by měla vystačit na uživení celé té rodiny, aby ta žena vlastně pracovat jako nemusela. Což feministky kritizovali samozřejmě proto, protože nechtěli být zatlačeny do té domácnosti, ale výsledek byl vlastně takový, že ty mzdy poklesly natolik, že ty ženy prostě pracovat musely, protože z té mužské mzdy by nebylo možné tu rodinu žádným způsobem uživit. Když se tedy vrátím k té současné situaci, tak pokud vezmu většinu současných feministických teorií, tak ty považují gender za sociální konstrukt. Vlastně málo která teorie dneska pracuje s nějakým jakoby přirozenými vlastnostmi žen a mužů. To je v podstatě celkem jako menšinová záležitost. Zároveň s genderem pracují jako s vlastností struktury společnosti, s nastavením institucí a symbolickou rovinou a tak podobně. V žádném případě současné feministické teorie neviní konkrétní muže za tu situaci, která tady dneska je, ale vlastně ten systém, právě to uspořádání, to strukturální uspořádání společnosti. Vlastně to znamená, že reflektují i to, že určitá ta genderová znevýhodnění
negativně dopadají právě i na muže, například to, že je na ně vyvíjen neuměrný tlak na výkon, na to, aby tu rodinu byli schopni uživit, že se bere jako nevhodné, aby muži nějak příliš vyjadřovali city nebo nějaké slabosti, což jako určitě to je velký tlak, zvlášť na ty muže, kteří jako neodpovídají té představě těch prostě správných mačoidních mužů. Zároveň tedy současné teorie reflektují i další příčiny společenských nerovností. Vlastně ten koncept intersekcionality je v dnešní době už v podstatě také jako naprosto mainstreamový. Reflektuje se také například globální dělba práce, kdy vlastně se vlastně do feminismu dostala různé vlastně témata postkoloniálních studií, která zohledňují například problémy, jako je globální řetězec péče, kdy například ženy migrantky právě například ze zemí třetího světa vlastně odcházejí do těch západních zemí, kde vlastně pečují o děti těch jako západních žen, které dělají tu kariéru, a tím, co o jejich děti se musí postarat někdo jiný, a oni jsou od nich nějakým způsobem odtrženy. Bych se tady teda zastavila ještě trošku blíž u té intersekcionality. Tady znamená prolínání různých typů nerovností. Vlastně tady v tomto přístupu, pokud vezmeme koncept třídy, tak ta tam figuruje jako socioekonomický status. Například třeba, že zde je dělnická třída, střední třída, je to vlastně dáno tím, vlastně kolik ten člověk bere peněz, v jakém typu zaměstnání pracuje, vlastně jak tráví volný čas a tak podobně. Vlastně pomocí toho konceptu je možné vlastně na úrovni různých prostě sociologických studií zkoumat jako různé části sociální reality, například zaměřovat pozornost na marginalizované skupiny žen. A vlastně je to jako, ten koncept je užitečný, protože může jako zvýznamňovat problémy, které mají určité skupiny žen, a vlastně apelovat na zlepšení jejich podmínek například těch důchodkyň nebo například žen, které pracují v supermarketech za kasou. Ale teďka zmínila vztah marxismu a jakoby jeho vztah k feminismu, tak to je už trošku jako komplikovanější záležitost, protože marxismus za primární zdroj útlaku nerovnosti považuje třídu a ten koncept třídy právě chápe jiným způsobem než ty intersekcionální teorie, protože třídu pojímá jako objektivní socioekonomický vztah vzhledem k vlastnictví výrobních prostředků. Takže tady nemáme jako různé třídy, jako tu dělnickou, kteří pracují manuálně, a tu střední třídu těch lidí, kteří pracují například někde v kanceláři, ale máme tady třídu těch vlastně lidí, kteří se musí živit tou svojí prací, námezní prací, a pak tady máme vlastně třídu vlastně těch lidí, kteří vlastní ty výrobní prostředky a zaměstnávají právě všechny ty ostatní lidi. Takže vlastně v tom je ten jakoby základní rozdíl těchhle z těch teorií intersekcionality a vlastně marxismu. Vlastně samozřejmě podle vlastně marxistických teorií vlastně k dosažení reálné rovnosti je potřeba konfrontovat systém jako celek, neřešit jenom dílčí záležitosti, právě jako genderová rovnost, ale pojímat to vlastně všechno jako součást jakoby jednoho jediného balíku problému. Potom ještě, když bych rychle zmínila vlastně kritiku kterou marxismus kritizuje liberální feminismus, který tedy dneska v podstatě na úrovni teorie už není tolik zastoupen, ale vlastně na úrovni praxe je pořád jako rozšířený jako velice silně. Tak samozřejmě pokud jako máme na zřeteli pouze genderovou rovnost a
neřešíme další problémy, tak se vlastně vůbec nedostaneme k otázce, kdo skutečně tu moc má, kdo má tu moc a kdo vlastní ty zdroje, protože to je ta vládnoucí třída a vlastně většina těch obyčejných vlastně mužů v podstatě sdílí s těmi obyčejnými ženami většinu vlastně těch svých problémů. I když samozřejmě jako muži mají určitá vlastně privilegia, ale jako když to vezmeme z globálního vlastně hlediska, tak jako příliš jako také vlastně neprofitují. Zároveň většina žen neprofituje z úspěchu vlastně manažerek a vlastně žen na těch vysokých postech, protože i když se dostane jako větší počet žen na určité třeba vrcholné pozice, tak například těm ženám, které vlastně pracují někde v těch supermarketech, to příliš nepomůže. Vlastně jim nepomůžou ani ty vlastně rady, které jim tady ty vysoce postavené ženy dávají. Takovým typickým příkladem je například Sheryl Sandberg, která je vlastně vrcholnou manažerkou Facebooku, která sepsala knihu, která samozřejmě může být pro někoho velice jako přínosná, kde radí ženám, jak vlastně uspět, jak se na ten vrchol prodrat, ale to zase platí jenom pro ty ženy, které dělají tu kariéru a které jako mají šanci aspirovat na nějaké ty vyšší pozice, ale rozhodně těm ženám tam neradila, například, jako aby založili na pracovišti odbory a aby stávkovali, protože to by bylo proti jejím vlastním třídním zájmům. Takže vlastně tam jsou vidět ty limity toho liberálního přístupu. Potom samozřejmě vlastně taková strategie, vlastně, která je jako nedostanou pochopitelná, kdy vlastně různé feministické organizace se snaží legitimizovat ten boj za tu genderovou rovnost tím, že je vlastně výhodný pro ten systém, protože může zvyšovat zisk, že například když máme na pracovišti diverzitu, když tam máme genderovou rovnost, tak se zvyšuje celková výkonnost a zvyšuje se konkurenceschopnost té firmy, tak ta strategie je do určité míry užitečná, ale pak samozřejmě také naráží na ty své limity, protože ve chvíli, kdyby už vlastně ta rovnost pro ty firmy užitečná nebyla, tak samozřejmě už by potom nebyla podporovaná, takže je to zase jenom takové to malé vykolikované místo, na kterém je možné se pohybovat a vlastně skutečného vlastně toho osvobození vlastně tím způsobem vlastně dosáhnout nejde. No potom samozřejmě, pak se tam asi probíhají takové vlastně debaty, které už jsou v podstatě hodně odborné, právě mezi těmi zastánkyněmi teorií intersekcionality a mezi například těmi marxistickými teoretičkami, které ji kritizují, ale to si myslím, že už tady nebude asi úplně jako úplně k věci. V podstatě tam jde o to, že ty intersekcionální teorie vlastně pracují vlastně s tím, že existují teda ty různé zdroje útlaku, které spolu samozřejmě interagují, souvisejí, ale jde je od sebe nějakým způsobem jakoby oddělit, protože jsou autonomní. A tím, co ta marxistická teorie říká, že to možné není, protože tady máme jenom jeden systém, který vlastně vyrůstá z jednoho kořenu a že vlastně není například možné říct, tady máme prostě nějaký jakoby patriarchát, který by byl jakoby samostatný celek, a to jsou fakt jako velice jako už jako komplikované debaty. Tím jsem spíš chtěla vlastně ilustrovat to, že vlastně tady ty debaty jsou velice, velice živé a že rozhodně současná feministická teorie není nic zahnívajícího a že má jako hodně co říct i vlastně širšímu hnutí a že sledovat vlastně různé tady ty vlastně pohyby na té scéně je vlastně velice zajímavé. A vlastně na závěr bych chtěla říct, že je tedy jako docela dost škoda, že přestože tady máme dodnes tolik problémů, tak vlastně tyhle ty feministické ideály společností tedy příliš nerezonují, přestože se týkají obrovského, vlastně se týkají vlastně nás všech a dopadají na vlastně obrovskou část populace,
tak v podstatě i sami vlastně samotná většina žen se v podstatě jakoby zdráhá vlastně tady k těm myšlenkám přihlásit a je tady jako dosti obtížné budovat nějaké feministické hnutí, které by nebylo vyloženě třeba akademické nebo by nebylo navázané na nějaké profesionální organizace. Ale samozřejmě o to je právě třeba se snažit, to je to co je teďka jako důležité a to je to, o čem nám tady asi víc řekne právě Ruth.